Ach jo, takže já zdravím, no. A pokusím se tady nějak trochu vyounit s kvínou po delší době, co jsem nic nenatočil, no nenatočil. Jsem měl takový technický problémy trošku, protože jsem si koupil novou grafiku a nedařilo se mi nějak zprovoznit v tom kompu. Ale teď už všechno jede. Jinak teda to nebyl problém s tím, že bych nemohl hrát, jako hrál jsem Dotu mezi tím na notebooku, tam jsem zase řešil problém s Frapsem, protože mi přišel nový notebook a měl v sobě pochopitelně Windows 8. Úžasný a skvělý to systém, s kterým bojuju doteď většinu času. No a nějak mi na tom nechtěl jet Fraps prostě. Nebo nechtěl jet, on na tom jel, ale nechtěl točit Dotu. Chtěl točit třeba Bioshock Infinite nebo takovýhle věci, ale Dotu ne. Takže já jsem teď tady s Lionem. To je fakt úžasný. Autoatakujícím Lionem, vynikající. Vážně. S tím ani nebudu nějak srát, nejspíš v této hře. The pain train. Jako vím, že bych si neměl Does this dávat Scream of hurt? Pain na prvního, jestli někdo máte chuť mi to rovnou napsat pod video, tak normálně to nedělám. Forward. Your queen moves. Zrovna proti němu musím si možná fakt jako... Vážně? Budu si úplně bez last hitů. Budu hrát supporta, no, s Queenou, co se dá dělat. A sekery. Rain of pain. No, healu mám dost, takže o to je musím mít strach. To si snad ani nekoupím tu What a royal flašku. coffers. Oh, Mohu yes. začít nějak trošku last hitovat, co? Aspoň deny. Feel this. A path to pain. Jo, to by celkem šlo. Takže od teď můžete teda čekat videa zase s nějakou trochu pravidelnější frekvencí. Oh, Tyvek, kdybych mu dal stům, tak je yes. tu, hej. Třeba tak jedno týdně, možná i víc. Možná se tam můžete těšit i Oh, na videa z yes. jiných her. No, těším, no. Hlavně asi z toho Infinitu, z toho Bioshocku, ten mě docela natchnul. Quickly now. Byl jeden Scream of Pain. Kolik to dává? No, hrozně málo Forward. zatím. Já As nevím, I jestli je... will. A co? Bottom is missing. Pain builds character. Vážně? Agony awaits. Oh, Možná zkusím nějak yes. divenout. Here, here. Jsi tady? Sweet pain. Your middle tower is under attack. Ne. More, V more. pohodě. First blood. Celkem fajn Just a začátek. little. Nemůžu si stěžovat. As I will. My thanks. Se Attack. jako switchli lineu, jo. Proč ne? Ale lázdy ty mu I nechávat love a nebudu. struggle. Your Je, to queen jsem posral. moves. Aspoň deny. Jak jsem mohl koupit aspoň co o tu. Jsi
bych si mohl nechat poslat tohle. To nemám co. Ježíš, mám být tomu Spiritovi. Ježíš, mara, co to? Kam ty lázitel teda? Nechám, no. Mě zajímalo, proč jsme se jakhle hloupě vyměnili. Bottom is missing. Submit. Tak ne. Quickly now. Na port 5 vteřin. Aha. Nic. Jsem zapomněl, že to má poison. Co to? Blekota? Se budu muset mutnout, ty si mi tady bude to kydat. Jo, teď bych měl mít na to. Tohle asi bude stačit, pokud vím. Vážně? Proč na to házel jako ten? To mi nedošlo, že to je iluze? Tak jako, jaký ten základ bych mít měl za chvilku. Vážně, zase ten troll. Jsem tady nahlásil asi 50 misů úplně zbytečně, protože ten se tady... už asi vůbec neúčastní ten, co tady kurva byl předtím. Pojď mi to. Nevím, no tak asi hold budem prostě pushovat, nebo nevím co jinýho. Pomalu na šestém. Co jsou zase noobové, to je strašný, já nevím co se to děje poslední dobou. The pain train. Aspoň jednou, že? A naštěstí, tak potichu, že je to úplně jedno. Rain of pain. Bych si mohl vysolovat nejspíš, co? Your queen moves. Radiant structures are fortified. Jsiš na tom, kámo? Vůbec tě neslyším. No jo, no, tak ale to nemůže vědět. Teď je trošku. Když si můžu začít. Kupovat ty tretky. Když jedeme trojlinku jako, nic proti trojlinkám, jo. Vážně? Myslím se lek. Že mu to furt nedochází, že mě prostě neuteče. Ještě takhle tam, tam tudy ne, to by mě lepší zkusit džuknout tamhle v těch stromcích. Panáček. Tak, tretky. Vážně. Koňák, jo. Přišel navštívit. Tak já si dám tango. No, trochu má neby se jaký šiklo, už jsou tu ty boty. Skoro. A co, prachy mám, je to můj kurýr konec konců. Dělej. Si je zapnu inteligenci. Forward. Co tam s ním je? Attack.
sami ty creepové nebo co? Drou, jo. Oh, yes. Že chargeuješ. Submit. My pain tolerance increases. To bylo trapný. Já jsem blinkaně potřebuju týhle hře. Potřebuji nějakou manu spíš. Tak co, ty jo. Kolik jich přijde tentokrát, celý tým? Na vibe, a teď už nemám moc many teda. Myslím, že mi to ani moc nehodilo. Here, here. Middle is missing. A co jako? Jsou to hrozný lamy. Konci. Vážně. Tak tohle bylo hodně trapný. Už na gank, ne? A on už tam jde. Ale iluze. Už to. Jedno, tak pušovat věž třeba. Pay for the privilege. Your top tower is under attack. Pain builds character. Oni všichni odejdou, ne? Feel this. I'm under attack. Vážně? No, už jsem si asi zahrával moc dlouho. No, já nevím, no. Nutali jsme narašovat Aghanimku, nevidím to jinak. Skore mám 4-1-2, tak asi žádný stres, užijím nějaký porty. Jak si daří na upu, moc ne, co? Což on je na... Já taky vlastně. A jak se na tom... Taký... Hře docela... Všichni... Stej ten Lion, a tak já mu tady helpnu dopušovat to na botu. S tím nebudu to nějak hrotit. Když on je to tady pušlí, vážně. Trošku zbytečná ultimátka, ale jako nevadí, veď. Si konečně naskillím ten blink. Je trošku moc pomalej. To je jako cooldown, blink je rychlej dost. No to už musíme pušnout, Leone. Já si přijedu ty koně, opět to vidím. Radiant structures are fortified. Oh, yes. The enemy's bottom tower has fallen. Jsou tady. Swiftly. Už je daleko. Yes. Vážně? Your queen moves. Zase takovej fanda do divů nejsem. Že bych to musel, ale už tady stejně nemám, co bych... Nám jeduje to zase pošlí k nám, tak já nevím. Oni jsou fakt noobové, jako skoro 12-1. A to teda nevím, že bychom hráli nějak úžasně. Takže je to taky... co se to tam děje, proboha? Yeah.
Sakra. Nevyšel cooldown, no. Měl bych si to fakt naskillit víc, takhle jako. Takhle trapně se nechat zabít, jsem jediný, kdo umřel z našeho týmu. Takže si, že se žádný extrém teda nejedu, no. Jakých peněz. No, tak já to vidím, ale asi na... Booster. A path to pain. The treasury grows. Oh, yes. A když jsi až tak daleko, bych si toho kuriáky posílat nemusel. Co to tamhle, co to dělá? The pain train. Zeus bless. I love a struggle. Tak já jdu asi na up. Já nevím, to je úplně zbytečný, ne? Se děje tady hovno. Ale tak tady to ještě aspoň není pušlý. To mohla být větší zábava. Tam někoho máme. No, srát na to. Feel this. Koně. Here, here. Koňáky pěkně zákeřný zmrt. Tak hezky jednou od věže. To nikdy není od věci, nechat se trochu zkosit věží. Víte, ten koňák, ten se furt schovává ve stromech. Oh, yes. No. Denied. Suffer. Ne, to se určitě vysáč. No, to je pěkný, no, na regenerace. Je to snad vzdalené. Jsi mocný koňák. Já budu pomoct. Tak. The pain train. Ještě nejdu. Tak nic. Quickly now. Třeba se mnou asi najdou, že jo? As I will. To bylo možná na mě, že mám dát ultimátku, že je dodělá, co? Dočekej, kámo. Attack! Že tam budu píči. Co tam... Co tam dělá ten blázen? Že tam ten spirit? Spirit to chargeuje někam úplně. Že tam... O, do prdele. Ještě nechci hynout, když jsem chcípnul až moc krát. The pain train. Bože. Forward. I'm under attack. Kurva v roci. Já si projdu do baseu, no. A stejně mám na další kus aganimky. Here, here. A zbyde Inno, no. Nezbyde na nic, protože nezbyde místo.
To nějak. Ty nezhyne, že jo? Že čaržuje. Prásk. No jo. Prostě jasný. Vydá, není to až tak jasný. A já si nechci nic poradávat, jenom protože jsem portoval, tahle hra je stejně úplně jasná. Vydá? Zabili? Jsem si ani nemyslel, že je možný. Dokonce dva. Tak si to dám chvilku s ním, no. A path to pain. Kam jde? Rain of pain. The jungle. To je v tom případě OK. Ty hada. Submit. Pojď, ne. Ne, jo. A je to. Nakliká tím, že... bych se mohl zkusit vysolovat. A ten Antimage odešel úplně do hajzlu, tak pomoc je daleko. Zkusím nějak. Oba si blbej. Kurva, kurva. Je, to jsem měl dement. Lol. Asi tak, no. Tak to byla slušná chyba, dvojchyba, možná i trojchyba. No ale tak ten jde dolů hned, že? Ach jo, tak já nevím, to je zase bezcenná hra, ale tak nevadí. To nechápu, jak nás vůbec mohli někde pušnout, jako. My prostě chodili jednotliví lidi. Ještě si myslím. Nikdo se ani nesnaží, jako ty puše. Celkem bída. Invisibility. Forward. Not yet. Suffer. Didn't like the sound of that?
Fajn. Bylo už trošku na úrovni dokonce. Jsem nečekal. Teďkon koňáka. Kurva. Nic. Rain of pain. Hele, já už mám na tu. Ježišmarja. Dementní koně. Turbo. Dělej kurýre, potřebuju svoji agtu. Maganemku. To je ladno. To bude hned lepší. Jo, no, měl pravdu. Pain builds character. Jsem ji zrovna jednou rozuměl a nemlal vůbec hovna. Možná škoda, že vůbec neposlouchám celou hru. Ale tak nevadí. Se stává. Co to kroše? Jsem možná... Ne? Oh, yes. Ano. Your queen moves. Kurva, tam jsem hrozně posral. Jsem to úplně zbytečně. Share my pain. A path to pain. Fajn. Vážně? To nechápu, my to tady snad prohrajem, to když jsou úplně bez šance. Tak moc asi. As I will. Pořídím si slepici. Attack. Co to tam je? Your queen moves. My pain tolerance increases. Your middle tower is under attack quickly now. Or is that dark? No dobře, no, Zeus evidentně ty killy hodně chce, tak co bych mu jako chci s tím nějak srát, jo. No, já s tím asi nemám ani žádný problém, co si kupuje refresh orb, ne, ještě nemá ani aganimku. Zajímavý, no to jak stýluje. Já se to asi musím dívat, že jo. Pěkný, co tady, se jaký nic dramatickýho, konečně. Jo, no, finally. Já jsem teprve teď došel sem, jo. Co oni mají? No, zrovna tohle. Izolátor MKBčko. Asi jo, asi kosičku. Swiftly. Forward. Porty. Jo, asi určitě. Jsme v této situaci. The pain train. Please. Zoufalství, no, ani se mu nedivím, když to takhle vypadá. Teď ho tam hrozně dělej, chargeuj to někam do píči. Asi ani nebude. No, se teď akorát potkáme, co? Tak ne.
to pro boha. Radiant structures are fortified. Yes. Mrdáme na ně, jo. No sám tam nejdu jako. Forward. No je co, máme ve vodě nějaký debil. Oh, yes. Zase jako... Zeus to odnáší. Quickly now. To bylo teda... Forward. Oh, yes. Thy life's weight in mana. It's not time yet. Vážně? Here, here. To bylo dobrý. Přijdem si teď ke zbytku. A royal path. Co to ultimátku jako? Moc nešetří. Jo. Teda, dobře no. No, vida. Jsem se akorát zachránil před koněma. Your queen moves. Koňák se zase schoval. Ty hovno. 17 stovek. Quickly now. Nic nebudeme dělat prostě dobře. Není problém. Jako, pojďte něco. Nebo třeba... To je jedno co. To beknul úplně do píči, vážně. Jo, tady se vyplatí stát neviditelný. Ach jo. Jinak jako nic proti němu hraje dobře, jo. V celku. Nějakej malej damage furt. Co to tam? Jako to jsem nemusel, ale bylo to hezký. Vladimír. Bych si šel pokydlit pár creepů. A tam myslel, no, to nic. Roshan has fallen to the radiant. Just try to kill. Never mind, try it out. Jo, no, pojď ty tu věž. Ano, tak. The pain train. Wow, koně. Koňák. Vážně. Mr. Last Hitu. Jasně. A je to stejně už jedno. Jo, jupí. No, to ani nestojí. Wait, on utíká, to jo. Ještě se portuje. To je ono. Team play. Bot, co?
Nechci dostat, to je přesně ono, koněma. To je ono. Zbyt to druhou aspoň. Asi ne. Co se tady děje? Myslím, že tím pošlu kolíra do Secret Shopu. Jo, ne. Do baseu. No. Jo, to je ono. A teď do Secret Shopu. Co z toho má? Tohle. Tam nechám stát, že jo? Není problém. 31 vteřin, jo. A tamhle to někdo, to je ten antimage určitě. Propušoval. Vážně? Co to je za styl? Tady zhyne. Ale zabije ta druhá. To je ono. Co se děje na botu? Kurýr, koupit. To. No, teď se s tím asi klidně vrátit, já nevím, třeba. Nebo že bych to už prodal, tyhle dvě? Asi jo. The pain train. Forward. No, to by mohlo být lepší. Tři smrti. No jako... Bože... Mám zase hromadu asistů. Feel this. For the royal coffers. Oh, yes. Tady se pošovat evidentně nebude. Vážně. Forward. No dobře. Aspoň někde. Wow. A love bite. Here, here. A path to pain. Jo, mana. To je fajn pro jednou hrát s někým, kdo má tyhle boty. Share my pain. Všichni hrozně potřebují peníze. Co říkal? Queen user alty? To se moh, no. Možná i... Jsi tuhej, chlape, o co ti jde? No nic, co když se někdo... Když vyčkat ještě pár lází tu. Attack. More. Ty mage. Tyhle dvě hovna. A royal path.
hoděno. Na 16. A path to pain. To lion s lionem. Here, here. No jich je hromada. No jasně, spamuj tam tohle hovno. To ti strašně pomůže. Vážně, tak tohle. The treasury grows. Oh yes. Pain builds character. Share my pain. Ježišmarja. Cože? Ty von, ten se dobře nafarmil. Overfeedek svině. A royal path. I'm a pain specialist. A path to pain. Oscar, charge here. Oscar, I need your help. The pain train. You've got it coming. Tak, to máš první. Jsem nechtěl jako takhle to stýlnout. To vypadalo trošku jako... Rain of pain. You can't run from heaven. Worthy tribute. Quickly now. Finish quick. Jo, no. Forward. Tak jdeme, ne? Puš tu vin, klucí. To nemá smysl nějak protahovat, nejspíš. Že jsou všechny hry teď takový, jako... Ne, že mi to nějak vyloženě nešlo, ale teda... Vážně... Tam sám nebudu, že jo? Co to je? Jo, tady. Forward. Tak co? Scythe of vice. Asi dum. Jo. Oh yes. Tak co? Vážně? Oh yes. Nedělejte, že nejste dost nafarmený, proboha. Forward. Quickly now. Does this hurt? To je zase zbytečně dlouhý, bože, to bych se z toho posral. Chtěl natočit ještě jedno, nebo zahrát to aspoň ještě jedno. Je to tamhle dole, drou. Submit. The pain train. Swiftly. A royal path. Ach jo, snic. A love bite. S tímhle to tady vyřešíme, ne? Snad už. Here, here. Ne. Prostě ne. Oh, yes.
prase. Co na ní měl dát já? To byl dělat jako nic šejtr, jo. Pryč. Vážně? Ty co? Tak? 15. jo. No ale s tím ho dostanou, no. Už tak mocnej není. Docela. Bych čekal teda lepší věci. Možná i na něm. To jsou line-upy celkově, to je prostě zajímavá hra, no. Taky s Queenou být někde jinde než na midu, to se mi ještě snad nestalo. Co já bych si postavil proti ním? No, proti ním. Co já bych si postavil jen tak? Dezolátor. Haskar. As I will. Dělej, chlape. Your queen moves. Už se pochopil. Quickly now. Not yet. Your middle tower is under attack. Swiftly. Vážně? Jak se tohle stalo? A royal path. Co? To bylo divný. Jsem rád, že si tohle zrovna natáčím. Mě zajímalo, co se jako stalo a měl jsem, že mám normálně nakliknuto. Co on je tu? Vážně. Lol. Forward. My edges. Kvážně, je to tamhle? Čus. No pain, no gain. I love a struggle. Ale nevím, že bych to sečovat spotřeboval, to je strašné. To mi kde došel? Jo, anti-mage. To se všichni moc bojí. Jdu taky. Nestíhám. Jdu ti koně, kámo. Tě se moc nezajímá, co? Ještě 3 killka. Těžký nezájem. Jsem malem zařval. Do base, no, tam dezolátor.
Bože, to je hra. Že bych měl koupit něco jiného. Ale tak... Nemám moc potřebu kupovat cokoliv, když na to přijde. Tak co, proboha? No. Jsem se mohl poradnout, nemusel jsem běhat jako dement, to já vůbec celou tuhle, já jsem ještě trochu zhulený, jo, tak se nedivte, že hrajou tak retardovaně. Tak já už fakt nevím, co jich si tohle budu stavět. To je hrozně levný. The pain train. The enemy's top barracks has fallen. Oh, yes. Božínku. Regeneration. Jak jsem na tom? No, tak nějak normálně, no. A path to pain. Ježišmarja, s tím vizolátorem to je nějaký přehnaný. Here, here. Tamhle je někdo, kde to je? Víš tam víc? Je tam někdo? Ne. Jde za mnou takhle. Má snad follow? Jo, má follow. Já to seru, že já myslím, že tam budou oni. Oni jsou všichni tady mezi tím. Kam jde tenhle vůl? Co? Co to tam? Jo, idylka. Fajn. Bože, bože, to je zase hra, jo, takže já tohle už tak mám pro začátek. Ušmarja. Koňák, jo. Kde je? Swiftly. Rain of pain. Na něj fakt. Všichni nebavej ty koně z hrozný dálky. Je čisté. Příjemný BKBčko. To někde? Oh, yes. Asi. The enemy's middle tower has fallen. Asi jsem ho a... Oh, tamhle. A path to pain. Kde jako? My pain tolerance increases. To byla teda dobrá schovka. Tak jo, no. Jsem si na konci trošku vylepšil to skóre, no, takže... Queen of Pain, no, takový netradiční...
všechno netradiční v celku, ale 15-4-20, no, no. V téhle hře ani nešlo mít nějaký lepší, teda lepší, horší skóre. Takže díky za sledování a někdy příště.